Odpoledne, přátelé, doufám, že se slyšíme. Věřím, že jsme online, takže vítejte na třetím karanténním kázání. Tady to je třetí vysílání z mého obýváku. A ještě než začneme, tak mi dovolte, ať vám popřiju boží pokoj, protože to je něco, co v téhle době potřebujeme víc než kdy jindy. Ještě si dovolím takovou drobnou technickou poznámku. Po minulé bohoslužbě se ke mně dostaly zprávy, že jsem vypadal na umření. Není to tak, mám se celkem dobře. Pořád mám mužskou smrtelnou nemoc na 7 rýmičku, takže mám trošku ucpaný dutiny, ale jinak se cítím dobře. To, jak jsem vypadal, je dáno tím, že právě teď na mě svítí 2 kW světel, takže je to jako když si stoupnete mezi dva přímotopy a díky tomu jsem se minulé hodně spotil a orosil. A taky z toho, že není mi úplně přirozený stát před kamerou a kázat, takže i z toho se potím a rosím i teď. Takže omluvte můj zevnějšek, ale věřím, že to nebude na překážku. Tady to třetí předvelikonoční kázání bude opět vycházet z jednoho z Ježíšových posledních slov. My jsme se rozhodli zaměřit tady ty Velikonoce na Ježíšových 7 výroků z kříže. Věřím, že poslední slova člověka mají obrovskou váhu a proto je dobré se podívat na slova muže, který změnil tady ten svět. Ježíš z kříže pronesl celkem 7 výroků a dneska se podíváme na jeden velice krátký, řekl jenom jedno slovo, a to žízním. Nevím, jestli jste někdy opravdu zažili žízeň, která by vás bolela, která by vám ubližovala. Já vlastně pořádně ne. Jednou jsem se k tomu blížil, byl mi asi 12, když jsme s našima byli na dovolený v Rakousku a původně relativně krátká túra se docela protáhla, když jsme zabloudili. V průběhu cesty nám došla voda a posledních asi 6 nebo 7 kilometrů jsme šli na sucho. A tehdy jsem byl opravdu vyčerpaný, unavený a vyšťavený. Takže tehdy jsem poznal, co to je mít žízeň. A žízeň jsem se dočetl v novinách, že hrozí i Čechům. V současné situaci jsou v ohrožení pivovary a spoustu pivovarů je ohrožená produkce chmele. Pivovarníci počítají ztráty na desítky milionů korun a malí pivovary jsou v existenční krizi. A doufám, že ta situace nenastane, ale pokud zavřou pivovary, tak to v Čechách opravdu začne apokalypsa. V existenční krizi se ocitá i boží lid, na jehož příběh se za chvíli podíváme. Oni chodí po poušti a došla jim voda. Když neměli vodu k pití, začali se stěchovat, co s nima bude. A začali nám, Čechům, fušovat do národního sportu, a to totiž do stěžování si a do reptání na situaci. Já spolu s váma chci otevřít Bibli a přečíst ten příběh, je to v Exodu v 17. kapitole. Rýmička. Celá pospolitost synů Izraele táhla z pouště Sínu na stanoviště ke stanovišti podle Hospodinova rozkazu. Utábořili se v Refidímu, ale lid neměl vodu k pití. Tu se lid dostal do sváru s Mojžíšem a naléhali: dejte nám vodu, chceme pít. Mojžíš se jich zeptal: proč se se mnou přete, proč pokoušíte Hospodina? Lid tam žíznil po vodě a reptal proti Mojžíšovi. Vyčítali: proto si nás vyvedl z Egypta, aby s nás, naše syny a stáda umořil žízní? Mojžíš úpěl k Hospodinu: jak se mám vůči tomuto lidu zachovat? Tak, že mě neukamenují. Hospodin Mojžíšovi řekl: vyjdi před lid. Vezmi sebou některé z izraelských starších. Také hůl, kterou si udeřil do Nilu, si vezmi do ruky a jdi. Já tam budu stát před tebou na skále na Chorébu. Udeříš do skály a vyjde z ní voda, aby lid mohl pít. Mojžíš to udělal před očima izraelských starších. To místo pojmenoval Masa a Meriba, to je pokušení a svár. Podle sváru Izraelců a proto, že pokoušeli Hospodina pochybováním. Je mezi námi Hospodin nebo není? Je mezi námi Hospodin nebo není?
To je otázka víry, na kterou v různých životních situacích můžeme odpovědět různě. Právě tehdy, když Boha nevidíme v tom, co se děje, máme příležitost projevit víru. Právě tehdy máme příležitost dát Bohu prostor, aby jednal. Víra totiž mění náš pohled na situaci tím, že Bohu dáváme prostor, aby jednal. Tam, kde končí naše síly, dáváme prostor Bohu, aby se projevil On svojí mocí. Mojžíšovou vírou začal příběh vysvobození Božího lidu z Egypta. Lidé byli Bohem zachráněni, vyvedli je ven z Egypta, ze země smrti, ze země otroctví, ze země, kde neměli budoucnost. Vyvedli je do svobody. Oni jsou na cestě do země zaslíbené. Oni jsou na cestě k novému životu, do nové země, do nové budoucnosti. Budoucnosti, kterou jim dává sám Bůh. Jenže víra lidů byla kolísavá. Chvílema věřili a chvílema ne. Chvílema Boha chválili a chvílemi ani nepočítali s tím, že je mezi nimi. To je totiž taková ošemetná vlastnost lidské povahy. Dodnes Bohu říkáme, dej mi znamení. Kdybys pro mě udělal to nebo ono, tak už bych věřil. A kdybys mi ukázal tady to nebo tamto, tak ti budu pořád sloužit. Já tomu nevěřím. Kolikrát jsme Boha prosili, ať nám dá znamení, a pak jsme pochybovali, jestli to skutečně bylo znamení od Boha, nebo jestli to byla náhoda, nebo jestli se to dá vysvětlit nějakým jiným způsobem. Opravdu se to stalo? A tak Izraelci na poušti jsou dokonalým reprezentantem toho, že jakýkoliv div, jakýkoliv znamení nemusí stačit. Oni měli všechny znamení a setkání s Bohem, jaký si dovedeme jenom představit. Hospodin 10krát udeřil na Egypt, 10krát byl egyptský lid a 10krát boží lid uniknul, protože byl pod boží ochranou. Hospodin rozdělil moře a oni ho přišli suchou nohou. On je vedl jako sloup kouře nebo sloup ohně podle denní a noční doby. Zaopatřoval je vodou i potravou. Když neměli co pít, zázračným způsobem jim dal vodu. Když neměli co jíst, najednou jim z nebe začala padat mana. Přesto to bylo Izraelcům málo. Proč? Já si myslím, že protože měli špatnou perspektivu a protože říkali špatná slova a proto v té situaci nenašli víru. Věřím, že perspektiva může v našich situacích udělat hodně. Souvisí totiž se zaměřením naší pozornosti a tudíž i s tím, co do sebe vpouštíme. Protože to, co do sebe vpouštíme, určuje to, čeho budeme plní a co z nás bude vycházet. Jak naše životy budou vypadat a co z nás půjde dál. Když do sebe budeme vpouštět pouze negativitu, špatný zprávy a stres, tak to nebude mít dobrý vliv na naše životy. Když budeme plní negativity, plní stresu, plní zklamání, plní všeho, co nás ubíjí, tak to nebude mít dobrý vliv na naše životy. Naopak, když se budeme soustředit na pozitivní zprávy, na víru, na naději a na lásku, když zaměříme svou pozornost na Boha, tak vám můžu zaručit, že vaše životy budou naplněny něčím krásným, něčím životodárným a že to z vás půjde dál. Perspektivou žíznivýho lidu na poušti určovali jejich problémy a taky to, že očekávali řešení z nesprávných zdrojů. Soustředili se na prázdné sklenice a očekávali pomoc od Mojžíše namísto od Boha. Namísto samotného Hospodina, který je vyvedl z Egypta, který šel před nimi, který je vytáhl z každý šlamastiky, ve který se ocitli. A všimněte si, co to udělalo s jejich řečí. Jejich slova zhořkla. Nemáme co pít. Ty nás chceš umořit žízní. Ty chceš, aby jsme tady všichni pomřeli na té poušti. Proč jsme vlastně z toho Egypta vůbec odcházeli? Vždyť tady umřeme. Na taková slova si musíme dávat pozory. Ať už jako ti, kdo někoho vedou, nebo jako ti, kdo někoho následují. Naše slova mají obrovskou moc a dovedou tvořit i bořit, povzbudit i ničit. O moci slov jsem tady už několikrát mluvil, ale vnímám tohle téma jako důležité, obzvlášť tady v té situaci, a tak k tomu ještě pár poznámek řeknu. Když nás Bůh stvořil ke svýmu obrazu,
tak nám svěřil i tvůrčí moc slova. Slova mají moc tvořit něco nového, mají moc přinášet změnu a mají moc zachovat nebo udržet při životě to, co je. Naše životy jsou formovány slovy, která z nás vycházejí. A naše slova vypovídají o tom, čeho jsme plní, čím naše srdce přitéká. Nezachovávejme negativitu ve svých životech tím, že budeme mluvit negativně. Nebuďme poražení tím, že povedeme poraženecké řeči. Neprobouzejte k životu hořkost hořkými slovy. Všechno tohle totiž odvrací naši pozornost od Ježíše k problému. Putující Izraeliti na poušti zachovávali hořkost hořkými slovy, přinášeli rozdělení jedovatými poznámkami proti Mojžíšovi a proti samotnému Bohu. A odrazovali Mojžíše od úkolu, k kterému byl poslán. A tak se pozornost najednou obrátila od svobodného života v zemi zaslíbené k problémům, které končí smrtí. Naše slova mají moc. Promlouvejme proto život, naději, vášeň, víru, odhodlání a požehnání. Do životů svých i do životů lidí kolem nás. Slova nemusí udržovat status quo, ale můžou přinést změnu. Nezaměřujme se na problém, ale na Boha, který má řešení. Ať z našich úst zní vděčnost, která má moc odvrátit pohled od sebe sama, od svých problémů a utváří vztah s tím druhým, komu jsme vděční. Ať z našich úst zní víra, která vidí lepší budoucnost v Božích rukou. Ať z našich úst zní požehnání, který přeje druhým. Ať z našich úst zní slova života, víry a odhodlání. A nejenom stěžování si na naše problémy a těžkosti. Bůh nám dal do výjimku i velice mocné slovo ale, který má tu moc, že všechno, co řeknete před slovem ale, najednou neplatí. Použijeme ho k tomu, že když budeme mluvit o problémech, pak řekněme ale Bůh. Víra totiž vidí a spolíhá se na to, co ještě není. Spolíhá na Boha, že bude jednat. Mojžíš si tady tu víru udržel a udržel si i správnou perspektivu. Když přišly těžkosti, nezoufal si, ale šel se poradit s Hospodinem. Když promluvil Bůh, bylo všechno jinak, protože jeho slovo má tvůrčí moc, jeho slovo má moc změnit situaci. Jak Bůh řekl, tak se stalo. Lid měl vodu a čerstvou zkušenost s tím, že Bůh je opravdu s nimi, že je na jejich straně a že pro ně zamýšlí život a dobro. Když Mojžíš vyšel na skálu, slyšel jedno z nejdůležitějších ujištění od samotného Hospodina. Já tam budu s tebou. Ve světle Božího zaslíbení, že s ním bude na skále, taky někteří badatelé přišli na to, že našli úzký vztah mezi Boží přítomností a samotnou skálou. Bůh se někde představuje jako skála, o kterou si můžeme opřít. A tak to přikázání udeříš holí do skály začaly vykládat tím, že Bůh přikázal, aby Mojžíš udeřil do samotného Boha, ze kterého vyšla životodárná voda. Možná právě taky prožíváte nějakou podobu žízně, že se vám něčeho nedostává, že po něčem vaše nitro prahne. Když Ježíš na kříži zvolal žízním, prahnul podoušku vody a řešení bylo jednoduché. Přesto se tomu nedostalo. Však sám se stal nekonečným zdrojem živé vody všem, kdo svou žízní nenechá je odvrátit od Boha, ale naopak právě u něj hledají zdroj živé vody. Možná potřebujete osvěžit nějakou zaběhlou rutinu, možná potřebujete nějak prorazit ponorku, která začíná vznikat, když je hodně lidí uzavřeno v malém prostoru. Možná prahnete po společnosti a možná cítíte žízeň, která nejde uhasit. A možná tady to je právě žízeň po samotném Bohu a po jeho živé vodě. Vzpomeňte si, k čemu přivedla žízeň Izraelce na poušti. Jakou situaci stvořili a zachovávali při životě svými slovy. A jakou situaci stvořil Bůh svým slovem. Jakou změnu přineslo Boží slovo. Mojžíš udeřil do skály a vytryskla voda. Ježíš se stal naší skálou, na kterou se můžeme spolehnout.
Ježíše udeřili a on se stal zdrojem živé vody pro všechny, kdo v něj věří. Může napojit všechny žíznivé. Můžu vás ujistit, že jeho zaslíbení já budu s tebou dodnes platí a že se na něj můžeme spolehnout. Jsem přesvědčený, že se dává a chce dát najít všem, kdo ho budou hledat. Všem, kdo budou skutečně prahnout po živé vodě, kterou může dát sám Ježíš. Chci vás povzbudit, hledejte a naleznete. Tlučte a bude vám otevřeno. Zkuste ho a poznáte, že je dobrý. A na závěr pro vás mám jedno přání. Přání, aby vírou mohli ožít slova naděje. Jeden z textů, který mě hodně povzbuzuje, pokaždý, když ho otevřu, tak je Jeremiášovo proroctví z doby, kdy boží lid prahnul po svobodě, kdy byl v zajetí v cizí zemi a prahnul po jistotě, po budoucnosti. A tady do té situace Bůh promluvil a věci se daly do pohybu. Chci vás povzbudit k víře, protože tady ty slova, co za chvíli budu číst, můžou platit i pro vás, pokud se jich vírou chopíte. A to vám přeju sám, sobě i vám, aby se tady ty slova staly realitou vašich životů. Tady v té knize je spoustu naděje. Stáhněte si ji do mobilu a čtěte to každý den. Hodně mě to povzbuzuje tady v té době. Neboť co s vámi zamýšlím, znám jen já sám, je výrok Hospodinův. Jsou to myšlenky o pokoji, nikoli o zlu. Chci vám dát naději do budoucnosti. Budete mě volat a chodit ke mně, modlit se ke mně a já vás vyslyším. Budete mě hledat a naleznete mě, když se mě budete dotazovat celým svým srdcem. Dám se vám nalézt, je výrok Hospodinův. Věřím, že Ježíš se chce dát poznat každému, kdo ho hledá. Že každý, kdo k němu přichází, tak toho nevyžene ven. Věřím, že ta žízeň, která nejde uhasit, tak to může uhasit jenom on svou živou vodu. Ať se vám ty Jeremiášova slova stanou povzbuzením, ať se stanou realitou vašich životů a ať promění vaše slova, vaše činy, a ať se stanou zdrojem vaší naděje. Amen.